Ahoj, děti. Jsme na straně 26 a pustíme se do čtvrtého cvičení, kde společně přečteme zadání. Počítej. Řekni, jak spolu souvisejí trojice příkladů pod sebou. Pojďme se do toho pustit. První trojice. 4 plus 7, 14 plus 7, 24 plus 7. Tak začneme prvním příkladem. 4 plus 7 máme dvě možnosti výpočtu. Buď si automaticky pamatujete, kolik to je, nebo si pomůžete rozkladem. Takže rozklad, ano, do 10 a přes 10. Takže 4 a do 10 chybí 6 a sedmičku rozložím na 6 plus 1. A teď to dopočítám. 4 plus 6 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. Druhý příklad. 14 plus 7. Aha, rozklad se nám nemění, jenom desítku vyměníme za dvacítku. Dopočítávali jsme do 20. takže 14 plus 6 rovná se 20 plus 1 rovná se 21. A vy už na mě asi voláte, protože jste pochopili, jak spolu ty tři příklady souvisejí výsledek příkladu 24 plus 7. Ano. 24 plus 6 rovná se 30, plus 1 rovná se 31. Chápete? 4 plus 7 rovná se 11. 14 plus 7 rovná se 21. 24 plus 7 rovná se 31. To zkontrolujeme, je to dobře. A takhle počítejte i dál. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, tak jdeme na to řešení. První sloupeček jsme vypočítali stejně a teďka 5 plus 8 rozklad 5 plus 5 plus 3 rovná se 13 a tenhle ten rozklad použijeme i tady 15 plus 8 rovná se 23 25 plus 8 rovná se 33 tak a stejně jste počítali nebo stejným stylem ve třetím sloupečku, kde postupně jste se dopočítali k výsledkům 15 25, 35. Ano, čtvrtý sloupeček, 10, 20, 30. A pátý sloupeček, 16, 26, 36. Výborně, no ale já si vás znovu prověřím. Tak, příklad. A jestli to víte automaticky, nebo si pomůžete tímhle příkladem, nebo si pomůžete rozkladem, to mi je jedno. Výsledek. 35. Příklad. Hm? Výsledek. Tam není žádný rozklad, že jo? To jsme jenom dopočítali do desítky. Tak, další. 35. Jedno, jak to děláte? Hlavně dobře. Výsledek. 32. Další příklad. Aha. Zase 32. Pozor. 30. No, tak teď jsem zíral. 32 plus 3, tam není žádný rozklad. I takové příklady jsme se učili. Tak pozor, je to 35. Mhm. 31. Zase si dejte pozor. Žádný rozklad někdy nás ten Matýsek chce napálit. Výsledek. Tak a gratuluje nám a já vám také gratuluju.